prostě jeden, no. Ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ? Jsem Kájo. Jsem Kájo. Ahoj. Jak to dneska dopadne? Doufám, že vyhrám na tý nájezdy, no, když rádi prodloužení. A doufám, že se trefí sedlák nebo radil. Nebo někdo. Tyhle trejčá to hojit třeba. Takže hýkap by tam mohl být. A hýkap je taky dobrý. Takže, ježiš, vyhrám. Tyjo, na takový nájezdy tak 3-2. Dejme tomu. A nevím, jsem nervózní. Tak zamávej našim divákům, Martí. Čau! Ahoj, Marci! No, vidíme. Dobrý! Na hlas? Pojďme! Je to tam jedné na hry. Teď to je posled. Dobře, kouli! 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 Vítkovice, je to dnes chlapán číslo 35, Matěj Makovský.
To mě posrdlí, těch 23 zvíře v díře. To jsou moje 23 dola. Proto nejsou lesby, říkali. Čau, čau. 23. A něco živé, řekni mu, že říkali, že mají radši sedláka než mě, ale já se taky to jsou. Dáme si čtyrku. Trošičku. Pojďme na to, holky. Dnešní pohořku se vezme na starosti Milan Klouče, který vyhrál na nájezdy. Všichni šály nahoru. My jsme vaše jižní tribuna. My jsme vaše jižní tribuna. My jsme vaše jižní. My jsme vaše jižní. My jsme vaše jižní tribuna. Dejte všichni šály na hlavu. Dejte všichni šály na hlavu. Dejte všichni šály, dejte všichni šály, dejte všichni šály na hlavu. Naše srdce to je Dynamo, naše srdce to je Dynamo, naše srdce to je, naše srdce to je, naše srdce to je Dynamo. My vám kluci dneska děkujem, my vám kluci dneska děkujem. My vám kluci dneska, my vám kluci dneska, my vám kluci dneska děkujeme. Zápas to byl fakt divnej a úplně od začátku zvláštní. Na to, že jsme první a oni předposlední, no hrozný. Ale dobrý no. Dobrou noc, přátelé, a pěkný šíř.